Je tady další Lego vlog. Mrkejte se, co tady dneska mám. Určitě víte, co je dneska za den. Dneska je Valentín. Víte to hlavně vy, kteří jste ve vztazích, máte přítelkyně, přítele a tak dále. No a proto mi dneska dorazil ten balík, což je valentýnský mystery box. Je to valentýnský balík, který mi přišel tady od Museum of Bricks, což je za mě jeden z nejlepších e-shopů tady ohledně Lega v České republice. I co se týče cen, i co se týče prostě balení a tak, ale to si všechno ukážeme. A já moc krát chci poděkovat právě tady Museum of Bricks, protože tohle je možná pouze první krok naší spolupráce. A jsem moc rád, že právě zrovna z Museum of Bricks můžu tuhle tu spolupráci navázat. No a uvidíme, kam se to bude ubírat. Ale nebudeme to protahovat zbytečně, protože je na čase si tenhle ten valentýnský boxík rozvalit. Protože jsem mega zvědavý, co tam je, jelikož já nevím, co tam je. Prostě mi přišla zpráva, hele, poslali jsme ti tady balík na Valentína a mrkni se na to. Takže let's go, jdem se tam podívat. Ty kráso, je to tady, no. Jsem na to velmi zvědavý, co tam bude v krabici. A musíme ještě si dojít pro nůž, protože nemám nůž klasicky. OK, tak jo, můžeme jít na to. Nakonec jsem si tady přinesl nůžky, takže ty by měly v pohodě stačit. Doufám, že se tam nějak dostanu, ale oni tam mají výborně zabalený, jak jsem říkal. Ale hlavně co se týče těch Lego setů samotných, protože víte, že třeba stává se, když objednáváte z nějakých e-shopů, tak většinou prostě stane se jednoduše, že oni ty sety nemají dobře zabalené. Oni prostě nepočítají s tím, že si to kupuje třeba sběratel nebo nějaký investor ohledně Lega a nepočítají s tím, že by někomu mohlo záležet na tom, že ta Lego krabice by mohla být jako v dobrém stavu. Což jako mě na tom záleží. To chci. Já chci krabici v dobrém stavu. Ale to právě tady u Museum of Bricks se nemusíte bát, jako, protože vždycky zatím, co jsem tam objednával, a teď mluvím ze zkušenosti ještě předtím, jo, když jsem odsud objednával, ne v rámci spolupráce, tak vždycky mi ty sety přišly výborně zabalen v kartonové krabici plus vevnitř ještě bublinková folie a tak dále. Zkrátka nestalo se mi, že by ty sety měly jakýkoliv poškození a to je, myslím, ten cíl. To je to, co opravdu chcete. Tak, pojďme to rozbalit. Ano, už jsem uvnitř. Takže co tady máme? Let's go. Jsem na to fakt zvědavý, tyjo. A upřímně fakt nevím, co tam je, jo. Jenom abyste si nemysleli, že věč to hraju, nebo to prostě fakt to nevím, jo. Mě to prostě nic mi neřekli, jenom mi to poslali. Tady. Takže let's do it. OK, jsou tady nějaký dva sety. OK, nekecej. OK. Wow, tak počkat. No nekecej. Tak to jsem nečekal. To jsem upřímně nečekal. Wow, podívejte se na to. Byl mi poslaný ten nádherný set ledňáčka. Je to vlastně úplně novinka, je to absolutní novinka teď od Lega. A je to právě tady, tyjo, v angličtině Kingfisher, neboli v češtině ledňáček. Což je tady ten malej pták. Ježiš, to zní divně. Což je tady ten malej ptáček, který, to teď jsem nějak zamutoval. Tyhle, co to je? Což je tady ten malej ptáček, ledňáček. Ptáček, ledňáček. No ale podívejte se na to, to vypadá nádherně, je to set 10331 a já jsem upřímně vůbec nečekal, že tady ten set by mi dorazil. Fakt jsem to nečekal, zrovna jsme se o něm nedávno bavili na streamu, tyjo. A takhle to jsem mega zvědavej. Takže to si musíme postavit co nejdřív, to aby jsme šlápli do toho dineru, protože na tohle se mega těším, tyjo, a to si tady někdy určitě vystavím. A ten vypadá fakt krásně, já moc takovýhle stavby jsem zatím jako nestavil, takže fakt se na to mega těším, tyjo, jsem na to mega zvědavej a vypadá fakt nádherně, mrkněte se na to i takhle ze zádu, ze předu. Je to zase set 18+, je to normálně Icons a wow, OK, tak to jsem teda mega příjemně překvapený. Děkuju moc Museum of Bricks, fakt jsem nadšený, to je skvělý. No a pak tady klasicky máme takhle květiny zase, to už je klasika, to já velmi dobře znám, protože paní Čarkové jsem jich spoustu kupoval. A děkuju moc krát, dorazily mi tady jedny slunečnice a pak tady máme Lotus Flowers.
Takže slunečnice, lotus flowers, myslím si, že pro přítelkyni taky ideální na Valentína a myslím si, že právě na Muzeum of Bricks si vyberete opravdu ze širokého výběru setů, který se na Valentína hodí. Většinou jsou to nějaký sety s květinama, tam opravdu ty jsou nádherný. A co se mně teď osobně velmi líbí z těch květin, je úplně ten novej set růží. Tak ono vidíte na obrazovce a tyhle ty růže jsou jakože mega nice. Sám o nich mimochodem přemýšlím. Možná, no, ale to už asi jakž takže nestíhám, když dneska je Valentín. No nic. Budu muset zajet někam do obchodu, anebo nejlíp do Muzeum of Bricks do Prahy, ale mám to trošku daleko. Pokud vy byste si chtěli něco koupit, určitě na Valentína pro přítelkyni nebo to, tak myslím si, že Lego květiny jsou dobrá volba, protože nikdy nezvadnou, chápete? A je to docela originální, pokud jste nekoupili svoji přítelkyni. Já už jsem samozřejmě paní Čárkový koupil snad všechny, co existují, takže už ani není kam to dávat. Spíš, že jako, jak můžete vidět, tak třeba tady mám orchidej, protože prostě už jsme na to neměli místo, nebo paní Čárková. Takže napravíte pozor, abyste zase úplně nepřekytičkovali takzvaně s Legem. Takže super a pokud vy chcete, mrkněte se určitě do popisku videa, máte tam odkaz na Muzeum of Bricks, na e-shop, kde můžete všechny tyhle ty sety jednoduše zakoupit za super cenu a jak říkám, přijde vám to superově zabalen, nepoškozen a tak dále. Jinak časem možná se podaří i pro vás mi vyjednat nějaký třeba slevovej kupon nebo tak, to ještě uvidíme, ale myslím si, že by to bylo hodně fajn a že byste si to taky za vaši podporu zasloužili. Tím i děkuju vám moc krát za veškerou podporu, co mi dáváte u videí, protože fakt prostě rosteme dál a z veliký části je to prostě vaše zásluha, takže díky moc. Jinak tady můžete vidět, jak vypadají právě ty slunečnice, kterými byly zaslan a tady můžete vidět lotusové květy. Oboje dvoje jsou taky moc nádherný a já už je tady i jednou mám, jak vidíte, takže fajné, rozšíříme zase sbírku květiny. Ano, já už si postavím nějakou asi celou zeď z květin, nebo nevím, protože pak se mi to tady velmi, velmi kupí. Jinak, jak můžete vidět, na dineru už se pracuje. A tady máme nádherný návod, prostě já, jako podívejte se na to! Já jsem z toho úplně furt hotovej. Podívejte se, jak to vypadá, to je nádhera. Postavili jsme na prvním streamu všechny balíčky s číslem 1. A tady se mi hodně líbí, jak je to uděleno, to číslování, protože zrovna u toho dineru prostě všechny balíčky s číslem 1 je takovýhle obrovský kus té stavby, jo, což se mi fakt hodně líbí, že se to posouvá poměrně rychle. A podívejte se, jak jsme teď daleko. Podívejte se na to vytajlování, ten styl prostě toho amerického dineru klasického. Tady se dělají nějaký burgery, nějaký maso. Hele, to je úžasné. A na ten set, na ten asi opravdu recenzi udělám, protože ten set to slouží. To jako, to by byl hřích, kdybych to neudělal. No a teď tady ještě pro vás mám něco navíc. Mám tady pro vás soutěž. Kterou jsem sám vymyslel, ta soutěž je ode mě, koupil jsem tady pro vás tenhle ten úžasný set Lego Bonsai, který je za mě z těch všech setů, tady těch kytíček a to je jeden z těch nejhezčích, podle mě. Mně se osobně asi nejvíc líbí, já mám je vystavený na počítači, jak můžete vidět a prostě tenhle ten set je úžasný. No řekl jsem si, že bych ho mohl dát prostě do soutěže pro vás. Ta soutěž je na mém Hero Hero. Jediná podmínka této soutěže je se připojit na Hero Hero. To je všechno. Jakmile jste člen mého Hero Hero, které mimochodem stojí 5 euro, což je nějakých 125 korun, tak můžete vyhrát tenhle ten Lego set. Tenhle ten Lego set je v nějaké hodnotě okolo 1000 korun, dá se sehnat okolo prostě tisícovky na Lego.com, tam stojí asi 13, něco takového. Takže berte to tak, že když si připojíte na moje Hero Hero za těch 125 korun, tak máte poměrně opravdu velikou šanci vyhrát set v hodnotě 1000 korun. Takže berte to jako takovou vstupenku, takovej ticket. Chci to dát pro členy Hero Hero, protože to jsou ti, kteří mě nejvíc podporujou a chci vám ukázat, že z toho vážím a jsem slíbil, že na Hero Hero jednou za čas nějaká soutěž určitě bude a zase nechci, aby to byl nějaký setík za 200 korun, prostě když už, tak ať to za to stojí. Takže připojte se na Hero Hero, máte odkaz dole v popisku na moje Hero Hero, i ho tykon tady vidíte, je to herohero.co/MrShark a za 125 korun se připojíte, máte tam plus, za to dostanete zase exkluzivní videa, dostanete za to videa dopředu, nějaký různé rady, tipy a tak dále, to všechno už je u mě na Hero Hero a když se připojíte, máte šanci vyhrát na ten set.
soutěž vyhlásím na konci února přímo na Hero Hero. A tam potom uvidíte, jestli jste vyhráli. Momentálně je tam něco okolo 20 členů, jo. Takže máte opravdu velikou šanci vyhrát. Je to 1:20, což teď momentálně, samozřejmě pokud se připojí další lidi, tak jasně, ale furt ta šance je opravdu veliká, než kdybych tu soutěž udělal někde na Instagramu nebo to, kde by určitě ta šance na vaši výhru klesla. Ještě vám musím ukázat jednu věc a to je ten nádherný obraz, který paní Šarková domalovala. Je to kompletní 23. série LEGO Minifigures a mrkejte se na to, já to absolutně nechápu. To je naprostá nádhera prostě. Já bych v životě nic takového nenamaloval, já to fakt obdivuju. A hrozně se mi to líbí, tady můžete vidět všechny figurky z 23. série kompletně. A je to mega boží, tyjo. Konečně je to domalovan a je to dan, takže pojďme si to dát do LEGO Room. Ale zatím jsem ho dal tamhle takhle ten obraz tady k minifigurkám. A tady už mi úplně došlo absolutně místo, že už jsem fakt nemůžu jako nic dalšího dát. Podařilo se mi to tam fitnout i takhle s tou lodí, sice ta loď je trošku přečuhuje, ale když tak já to ještě vymyslím, buď to potom do budoucna ještě přesunu ten obraz, anebo bych ho ještě dal někam jinam, ale tady už se nám to taky plní. Jedině ještě, no tamhle to by úplně asi zapadlo, no ale chtěl bych, aby to bylo u těch minifigurek, že jo. No, to ještě třeba vymyslím, nebo ještě možná, jestli bych ho potom nefitnul nad ten obraz, takhle na toho kosmonauta. No, uvidíme, ale každopádně zatím je tamhle a vypadá to fakt skvěle. Je to mega povedený, mám z toho obrovskou radost, jo, paní Šarková je mega šikovná. Jinak pokud jste ještě neviděli jedno z mých starších videí, kde jsem kupoval přes 11 kg nebo přes 10 kg LEGO, tak tady si běžte hned teď podívat, protože je to mega zajímavý. A zanechte odběr, zanechte like, mějte se fajn, zatím čus!